Zdar lidi, vítám vás z nového videa, já jsem se Sobulka a v tomhle videu vám ukážu top vychytávku na léto. Já vím, že tohle video už vyšlo trošku později, protože já jsem to chtěl původně za začátku prázdnin. No ale nějak se mě to vyvrbilo a nahrál jsem to docela pozdě. Bakoman natočil. No a tohle vychytávkou, no se ještě to řeknu, docela se vám to může hodit, ještě věřím, že můžou být klidně teplá, 30 stupňů jsem. Vy to vidíte, vy jste to měli vidět ve středu. Měli byste to vidět ve středu. Počkat, co je dneska? Dneska je čtvrtek. Dneska je čtvrtek 3.8.2023. Měli byste to vidět ve středu. No a takže takhle. A to vychytávkou je sloupový ventilátor se to jmenuje. Já osobně to mám. Planeu se to sežene za 800 korun a má to dobrý výkon, je to prostě ventilátor. Máte tam tři módy jako výkonu, velký, střední a slabý. Já osobně to používám na slabý, protože na slabý to má spotřebu 25 W. Když tam zapnete všechny funkce, tak na, prostě všechny na má všechno, tak to může mít spotřebu až 50 W, to max. Takže takhle, můžete si zapnout otáčení, že se vám to vlastně otáčí. A to, že je to sloupový, tak to je dobrý, že to fouká jak nahoře, tak dole. Jo, a je to docela dobrý, je to tichý. A máte tam módy, že si můžete nastavit spánek, jako po jaké době se vám to vypne. Když to máte třeba u postele, nastavíte si to na sebe a nechcete pak vstávat a prostě vypínat to. Tak se nastavíte třeba půl hodiny, aby se vám to vyplo za půl hodiny. Zatím si usnete a ono se vám to krásně vypne pak. Máte k tomu i dálkový ovládání, což je docela plus za 800, za 800, tak docela dobrý bych jako řekl. A máte tam ještě mody, na normal mod, na tímto, jak když to zapnete. Natur mod, to je natural mod, to je nějaký proudění vzduchu přirozený a sleep mode, to jsem moc nepochopil, co to je, ale já to nepoužívám, já osobně to používám na normal mode. No a jako to je asi všechno, no. To je asi všechno. Můžete napsat do komentářů, jestli byste chtěli video a i top sakrát jsem to, jo, top rady na léto, že se to už se moc nevyplatí. No ale to bude pro dnešní video všechno, doufám, že se vám to líbilo, dejte like, odběr a čau.